Tak, dneska jsem si připravil toastový chleba. Takže vytáhneme toastový chleba, jo. Malý může být, klidně světlo, je to jedno. Takhle to sem plácnem. Tam postavím 2 kousky séra, takže napletí to, vede, květenový nějaký. Ten už rozděláme, že jo, samozřejmě. Tak. Tak, to je ono. Plácnem jdu tam, vždycky rozmažem. Nějaký tuhej. Plácnem ho tam celý, že jo, to je jedno. Sakra, jsem si to měl vydat z ledničky dřív. Tak. Až do rohu, jo, to musí být, takže na to dávajte bacha. Většina lidí takhle dělá chybu, že to kydne jen tak do prostřed a jim to jedno. Tak. Já jsem se na to vzal kvalitnější foťák. Předtím to bylo jen tak z mobilu. Tak, pohoda. To máme, to ještě otřem krásně. Šunčičku, nejlépe, tohle, když se na to lépe podíváte. Já nevím, co to je, ale je dobrá. Takže tu vezmeme, nakydneme tím tady vedle, je, dobrý. Jo, bacha, ještě se musím pochlubit. Bacha na banány. Takže vezmeme šunku. Tak, šunku, to je ono. Vezmeme nějaký můžu, no, nakydnu takhle celý. Bacha, ať se neříznu, jo, držte mi palce. Tak se mi nepovedlo, tak ještě jednou. Ať se mi to povedlo. Takže, vezmeme šunku, jo. Jdeme to takhle. Jednou. Dvakrát. 3krát, teď je to takový hezký, symbolický tak. Šunku můžeme dávat stranou. Dneska jsem hrozně dostal, zase chuť na ten sejra, že jo, tam nesmí chybět. Dělej, kde mám struhátko, tady. Jako Edamer taky, snad to bude dobrý sejra, jo, doufám, že ho využijete. Takže, to nějak rozbalím. Ještě nůž neuklidíme, jo, teda si zapamatujte, než to začnete taky zkoušet. Jo, pokud máte po ruce nůžky, což jsou kouká bába, ale to nepotřebuju. Tak. Tak. Dám. Mám to tady takhle bokem. Tak, vezmeme to. Jdeme to může takhle. To je to červený. Se mi tam nelíbí. Tak. Struháme normálně. Dobrý. Mohlo stačit. Teď uklidíme. Teď něco chybí, ale počkejte. Ne. Jo. Vydržte, přidáme kolečko hermelínu. Tak. Vedle. Tak. Dáme hermelínek. Tam stranou. Opět použijeme univerzální nůž. Jedno kolečko, jsou takový plátečky spíš než kolečka, to nevadí. Tak. Kydneme to na to. Jedno. Dvakrát. 3krát. Ale to posuneme ještě. Tak. A to tam, paráda.
Jak to vidíte pro teď. Jo. Asi jsme trochu ten sejrazerej. Ale to nekryjte okolo krát. Takrát. No, snad jsem zvědavý na to červený, co to bylo. Tak, máme. Je. V pohodě. No, teď už jenom vezmeme horní část a takhle. Jo, takhle. Přiklopíme. No, ostatně můžeme zase uklidit do lednice. Nebo odkud jsme to prostě vzali. Paráda. Ještě tady, ať to máte, ať to krásně vidíte. No, takhle, nebudu vidět moc okolí. No, prostě je to parádní toastový chleba, jo, a obložený všem možným. Já jsem to někde viděl chvilku. Kurka. Takže už mám jenom 2,5 minutky, takže teď jo, vteřinku. Nevím, jestli tam dáte tu kurku. Tak, dobrý. Tak tam kydneme i tu okurku. Tak, rozděláme. Šup tam s tím. Já to musím ještě. No, tak. No. Já to mám. Takhle tak narychlo. Ještě samozřejmě to odděláme. Děláme 1, 2, 3, 4, no 5. Přidáme 1, 2, 3, 4, 5, 6. A můžeme přiklopit.